Dobrý den, paní docentko. Dobrý den. Dobrý den, Marie. Vítám vás v Čáslavi a mám na vás jednu otázku. Jak se vám líbí v našem městě? Tak je to tady malebné. Já jsem měla vždycky Čáslav tak jako v mysli spojenou s Janem Žižkou, ale myslím, že po dnešním natáčení už jim být spojenou hlavně s Janem Žižkem v Hradci. Děkuju, že jste se vyhodli Marta Šenko-Bounová, že jste natáčení a doufám, že se vám bude líbit výsledek. Snad někdy v průběhu května by se měla Historie CS věnovaná Františku Moravcovi vysílat. Já vám děkuji a budu se těšit.